Je tady ti záchranka. Doma paro, já tady postavím věru. Ty reklamy mohly být... Je to Space Cap, podívej, takovej. A to je trhač. Pojďte, pojď taky. Tady máma ještě si. Jo, takhle, aha. Tady se to mačka, musím... Te prostředí musí být malé čtverečko. A tam máme nohy a pes. Na stojáko to nejde. Na stojáka, no. Nezapojď si taky objektiv, to je tam. Prostý tam máš, Adolfe. Ježišmarja. Ještě to je kameraman, nezabít ho. No, ty to... Kol, připravenost, všechno povypínáno, pracoviště uklidit, zbalit pomůcky a odchod do důchodu. Klid. Jsem si sednou do křesla a jeden na lehátku. Děcka, musíte se toho. Zaří, musíte se sama. Naposledy. Je to 35 let na palubě. Uteklo to.